Ahoj, ten Martin z nejrychlejší.cz, vítám tě u nového videa. A dneska to bude takové snad krátké reakční video na super debatu, která byla včera na ČTčku živě vysílaná. A mimo jiné se tam právě řešila i elektromobilita. No a já bych vám tady chtěl říct pár postřehů, který jsem tam načerpal. Tak jdeme na to. Nejdřív bych chtěl říct, že bych tady nechtěl rozšiřovat nějaké svoje politické názory a tak dále. Politika je prostě taková, jaká je, a každý z nás má právo věřit, volit, koho chce a koho uzná za vhodný. Nicméně to, co se mě hodně dotýká, je právě ta elektromobilita. Přece jenom už pár let se v tom pohybuju, už 2 roky vlastně máme Teslu, mám s tím ty reální zkušenosti a tak dále. A zároveň se i aktivně se snažím jako přispívat k tomu, aby jsme tady tu elektromobilitu trošku rozšířili, aby se nám líp dýchalo a aby jsme tady tu planetu prostě našim dětem předali aspoň v trošku dobrém stavu. No a co se včera dělo? Asi jste zaznamenali, že nás čekají volby. A jedno z témat je elektromobilita a Green Deal a tady ty různé věci. No a samozřejmě pánové politici si na tom samozřejmě se snaží nahnat body a podle toho to tak vypadá. Bohužel to smutné je to, že buď tomu vůbec nerozumějí, proto říkají to, co říkají, a nebo prostě jim vyšlo z průzkumů, že prostě mají říkat to, co říkají. A já furt jsem se nerozhodl, kde je ta pravda a jestli to je tak nebo tak. Každopádně včera se to tam rozebíralo a zazněly tam ty klasický nesmysly typu, že potřebuje 6 temelínů a... K tomu, abychom nahradili v České republice všechny auta se spalovacími motory, elektromobily, tak bychom potřebovali navíc 1,5 nového temelína. Že to neutáhne přenosová síť. Bychom museli předělat i přenosovou síť, když by se zhroutila okamžitě, když by ty lidi přijeli z práce, začali nabízet. No, ale to, co se furt opakuje, jak v některých komentářích pod tady těma videama, tak snad veškerých diskuzích, který prostě jsem kdy slyšel, nebo čet teda, tak se tam furt opakuje stejný kec, že ty normální lidi, ty běžní lidi, nebudou mít na to, aby si pořídil elektrický auto. Pakliže se do roku 2035 zruší spalovací motory, tak táta od rodiny na venkově v Čechách nebude ani moci jak jet do práce a navíc na ty elektromobily nebudeme ani mít peníze. No, přátelé, tohle mě nepřestane fascinovat. Z jednoho prostého důvodu. Tady ty lidi, o kterých naši politici mluví a který si vedou hodně často jako své rukojmí a staví na to své různé pseudokampaně, tak tady ty lidi ale nemají na nový auto. Oni si nekupují nový auto. Tady ty lidi, když potřebují nový dopravní prostředek, tak jdou do bazaru a koupí si nějaké ojeté auto. A když jsem koukal na nějaký průzkumy, tak průměrný stáří českého auta je zhruba 13 let. 13 let starý auta si kupují takzvaní ty normální lidé, takový ty běžní. A tady ty lidi, kteří si kupují ty 13 let starý auta, tak nejvíc křičí po tom, že není možné, aby prošel návrh, zdůrazněný to slovo návrh, že by se měli v roce 2035, tuším, zakázat prodej nových aut se spalovacími motory. To znamená, že v roce, kdyby tady to prošlo, tak v roce 2035, nebo dobře, 2036, když půjdete do autosalonu vašeho oblíbené značky
a řeknete, že chcete nový auto, tak si nebudete moc koupit žádný spalovací auto. OK, ale co to má společný s autama, který si kupujete v bazaru? To znamená, ty auta už jsou vyrobený, už jsou zhomologovaný, už jezdili po silnici a jestli to půjde furt stejně, tak budou 13 let starý. To znamená, že lidé, kteří si kupují nový auto, si poslední auto spalovací koupí v roce 2035. A tady ty běžní občané si to auto, jakoby ojetý, koupí vlastně v roce 2048. 2048 v tomhle roce, jestli všechno projde tak, jak má projít, tak budou mít tady ty lidi, kteří nejvíc hřvou o tom, že to je strašný, když se zakazují spalovací motory, vlastně mít právo na to, jako si stěžovat. Protože do roku 2048, podle tady toho jednoduchého výpočtu, budou moc furt si v tom bazaru, kam chodí nakupovat svoje auta, koupit auto se spalovacím motorem. A já se teda ptám, proč je to tak strašný problém? Proč lidi, kterých se to vlastně jako skoro netýká, tak tolik řvou? A proč ty naši politici jakoby na tom tolik stavějí? A já mám prostě teorii, podle toho i co tam zaznělo, vys 6 Temelínů a přenosová soustava, že tomu buď ty lidi prostě nerozumějí, anebo to je prostě levný způsob, jak si koupit jakoby hlasy u, řekněme, prostějších a jednodušších obyvatel, který prostě si nejsou schopní dohledat informace a zjistit si o tom něco pravdivého. Já, i když Hamáčka moc nemusím, tak on byl vlastně jako jediný z té osmice, který vlastně to tam pojmenoval strašně krásně a vlastně řekl jakoby pravdu. Mě ta debata tady docela baví, protože já jsem z Boleslavy, tak si troufnu říct, že pravidelně jednám s firmou Škoda a něco o tom vím. A tady o tom, jaké motory se budou vyrábět v České republice, nerozhodne ani jeden z nás. O tom rozhodne pan Dies, což je předseda představenstva Volkswagenu, a potom představenstvo Hyundai a představenstvo TPCA. A my musíme řešit problém, jak zaprvé zachovat pracovní místa v autoprůmyslu, to znamená zachovat ty stovky tisíc pracovních míst a udělat Škodovku, ale i Hyundai a TPCA konkurenceschopným. A to už dneska bez elektromobility nepůjde, jinak se ty Škodovky prostě na západním trhu prodávat nebudou. A tyhle lidi vedou ty firmy tak, aby vydělávali. A ty lidi nejsou úplně pitomí. A jsou na těch pozicích, protože asi jako něco zvládnou. A moc dobře vědí, že v roce 2035 už o spalovací motory nebude mít prakticky nikdo zájem. A lidé budou kupovat právě ty elektrický a veškerý tady ty debaty, které teď tady jakoby vedem a když se na to potom podíváme v tom roce, tak budou vlastně strašně vtipný. No a právě tady ty šéfové, tady těch obrovských továren si uvědomují tady tu budoucnost a začínají na to připravovat vlastně jakoby svoji firmu, aby mohli prodávat trhům, kde je větší ta kupní síla, převážně tím západním, mohli prodávat ty elektrické auta, o který prostě bude zájem a ty lidi to budou chtít, aby vlastně byli konkurenceschopní. Protože, jako ať se vám to líbí nebo ne, tak to, co tady předvádí Tesla v Americe a třeba NIO nebo další automobilky v Číně, který prostě nasedli na tu vlnu elektromobility a prostě vlastně teď podle všech informací se jim daří úplně nejlíp z celého vlastně spektra automobilového průmyslu, tak by nás prostě jako Evropu úplně zadupali. A já se bojím toho, že pokud budeme přemýšlet tak, jak tady ty pánové v té debatě. A prostě když dneska nejlevnější elektroauto stojí přes 1 000 000 korun, to si lidé nemohou dovolit, tak
No tak prostě to tak dopadne. A to bude průser jako kráva. Takže doufám, že se trošičku jakoby probudí, řekněme, to reálný jádro České republiky. A pokud vás můžu o něco poprosit, tak si zkuste udělat nějakých těch 10 minut, nebo kolik to zabere, a stavit se v pátek nebo v sobotu u té urny a hodit tam nějaký, řekněme, reálný politický straně svůj hlas. A chtěl bych tady poradit voličům SPD, že pokud do té obálky hodí dva lístky, tak zvýší šance na to, že jejich strana právě může vyhrát. Takže fakt je to takový dobrý travel hack a moc vám to doporučuji, pokud se chystáte volit Tomiho. Na nic, to je jako blbej vtip, který jsem ráno čet na internetu. Přátelé, tohle bylo taky trošičku vážnější téma, ale myslím si, že to je teď důležitý, protože pokud prostě my mladý, no dobře, já už nejsem mladý, ale převážně prostě lidi, kteří koukají na YouTube, jsou mladší, tak se neproberou a nezačnou jako víc hlasovat, tak vlastně nebudeme mít pro ty politiky ten kredit a tím pádem na nás budou srát, jako na nás serou doteď. To je asi všechno, celé moje poselství. Musel jsem se takhle vymluvit, protože mě to vrtalo hlavou celou noc, kdy jsem nad tím jakoby trošku přemýšlel před spaním. A děkuju vám, že jste dokoukali tohle video. Mějte se krásně a uvidíme se zase příště. Tak ahoj.